Hledáte pro sebe vhodné startovní bydlení nebo jenom novou investiční příležitost? Upřednostňujete klidnou lokalitu s dobrou dostupností do centra a občanskou vybaveností? Mé jméno je Andrea Grunclová a vítám vás v Šestajovicích, vzdálených necelých 10 minut od Prahy. Ve výhradním zastoupení majitele si vám dovoluji nabídnout prostorný byt o dispozici 2+KK s celkovou podlahovou plochou 48 metrů čtverečních. Byt se stává z předsíně, koupelny se sprchovým koutem, obytné části vybavené obývací stěnou s plazmovou televizí, rozkládací pohovkou, jídelním stolem a dále kuchyňským koutem, který je vybavený lednicí s mrazákem značky Beko, elektrickým sporákem a pračkou značky Bosch. Obytná část navíc poskytuje spoustu volného prostoru pro úložné skříně. Z obytné části je vstup dále do útulné ložnice, ve které nalezneme manželskou postel a prostornou šoupací skříň. V celém bytě jsou plastová okna, keramická dlažba, plovoucí podlaha a teplo domova zajišťuje plynový kotel umístěný v bytovém domě. Parkování je zajištěno přímo před domem. V okolí bytového domu nalezneme veškerou občanskou vybavenost a skvělé spojení do Prahy. Pokud se vám video prohlídka líbila a rozhodnete se byt vidět osobně, neváhejte mne kontaktovat a domluvit si se mnou osobní prohlídku přímo zde, v Šestajovicích. Budu se na vás těšit.